Čau, já jsem Seneček 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího Let's Play z hry American Truck Simulator a dneska budeme opět odvážet další zakázku v rámci toho eventu, kde odvážíme zeminu z té zesunuté půdy. Ano, budeme pokračovat taktiž v tom eventu Operation Big Sur. V minulém díle jsme vezli tu první zakázku a dneska povezeme zakázku pro změnu odsaď, právě z toho místa činu, kde se nám sesunula ta půda, tadyhle vidíte úplně ta půda všechna, co tady sesunula, šílený. A my se toho tady musíme zbavit, takže si rovnou tady vybereme nějaký ten náklad, co bychom odsaď mohli vést. A já bych celkem, tady máme cenu za vzdálenost, no tak jako zase nemůžem vést takhle dlouho zakázku v rámci toho jednoho dílu. O, štěrk, tyjo. Já bych celkem vezl nějaký štěrk. Tyjo, tady má i prázdný nádrže, těch je tady opravdu hodně. Nějaký ty nakladač a tak dále. Výkopová zemina, to by možná šlo. Proč ne? Si se mě lákal ten štěrk, ale ono to je opravdu dlouhá zakázka a to bychom v rámci jednoho dílu nedovezli. Takže ten štěrk si vezmeme třeba někdy jindy, ale dneska ho nevezmeme opravdu. Sice si o tom mega píšete, ale ne lidi, opravdu to bychom nestihli. Takže já vezmu tentokrát vezmu tadyhle zeminu asi. 220 mil, 200, no tak vezmeme tu nejdelší. Tak jo, takže vezmeme tadyhle zeminu. OK. Tak jo, super. No a třeba někdy příště nebo někdy normálně na streamu povezem ten štěrk. Samozřejmě, kdo jste lidi tadyhle, tak čekujte i popisek. Kdo jste lidi, kdo se díváte na tenhle let's play, tak čekujte popisek, kde máte Twitch. A hoďte si tam follow, protože tenhle ten let's play je opět právě streamovaný na Twitchi. To nahrávání, takže lidi tady můžou nějakým způsobem ovlivňovat to, co třeba povezem za náklad nebo tak. Samozřejmě dneska prostě nedá se vždycky všechno udělat přesně, protože prostě jako ten štěrk bychom dneska nedovezli a já bych to musel rozdělit na další dva díly a tohle ten let's play natáčím v den, kdy jsem natáčel i ten minulý díl a prostě přetočit si s tou další zakázkou třeba další tři díly, to si myslím, že by bylo zbytečný takhle dopředu strašně. Takže prostě to teďkon takhle neuděláme. Tak. Ale určitě si ten štěrk někdy odvezen, to se nemusíte bát. Tak, já se tady nenápadně opatrně připojím ten návěs. Opatrně. Jo, asi jsem najel trošku špatně, trošku hodně špatně. Tady mám totiž asi zapnutý to pokročilý připojování podle mě. Ale minule jsem najel na poprvý, když jsme připojovali ten návěs. Tak jsem myslel, že to tam ani nemám na zapnutý to pokročilý připojování. Ale tak evidentně mám, takže chvilinku mi to potrvá asi, ale ne, to bude v pohodě. Takhle stačí najet a bude to v pohodě. A už dobrý, sláva, super. Tak, jaký je tvůj názor na ATS? Hele, ATS je super, sice jsme ho nehráli tolik v let's playích jako třeba Euro Truck Simulator, ale to je proto, protože prostě Euro Truck Simulator je mnohem rozšířenější naše série a celkově vás i mnohem víc baví. Je tam toho obsahu myslím si i víc, takže prostě ten jsme hráli víc, ale to neznamená, že by třeba byl právě American Truck Simulator špatný nebo něco takového, to vůbec ne. Mě American Truck Simulator taky baví, zase ho nemáme tolik proježděný a tolik jsme ho nehráli, takže myslím si, že tady je spousta toho, jo, jako ta krajina se mi líbí všechno. Je tady toho opravdu hodně co objevovat v tom American Truck Simulatoru ještě, takže rozhodně myslím si, že je fajn občas takhle natočit i nějaký díl z American Truck Simulatoru, protože American Truck Simulator mě taky jako baví, to ne, že ne. Ale jako pořád se hodlám spíš soustředit na ten Euro Truck Simulator. Spíš teď, že je ten event, tak jsem si říkal, že by to bylo fajn si zahrát takhle i ten American Truck Simulator. Tady někdy budou ty kolotače vidět v dálce. No, tak to jsem zvědavej. V minulém díle jsme teď mluvili o tom, že tady budou někde vidět ty kolotoče, co jsou v GTA 5 i na té pláži tam v Los Santos, takže jsem zvědavý, jestli to tady někde uvidíme. Opět mimochodem používám zase
tu regulaci té rychlosti přes ten tempomat, že si to i zvyšuju, snižuju rychlost přes to, že prostě zrychluju tu rychlost na volantě, co tam mám tlačítka, takže vůbec teď nemusím na zrychlování, zpomalování někdy třeba na dálnici nebo tak, nebo na nějakých odbočkách jednoduchých používat brzdy ani jako vůbec pedály v podstatě. Protože je to celkově prostě tadyhle s tím takový pohodlnější, ale samozřejmě když bychom jeli někde třeba, nevím, v nějakých složitějších cestách, což tady třeba budou dost zatáčky, tak nevím, jak se to s tím popere. Možná budu muset podřadit. Ale ne, zatím to nějak utáhne. Ale v každém případě prostě minimálně třeba na stopku a tak dále, tak to musíme žádnou zastavit. Takže nedá se to použít prostě úplně všude, ale na takových normálních cestách, v okreskách případně nebo tak, tak se to použít dá. Tady je to docela klikatý, ale jako pořád se to dá v pohodě i s tím tempomatem tady odjet. Proč ne, že jo, taky? Proč ne? Proč ne? Tam se nám načítá v dáli taký ostrov, nějaká země. A to je asi jenom pevněna, která sedí tady jenom s tou pevninou, co tady jedem kolem ní. Zřejmě, to není nějaký záhadný ostrov asi. Ale kdo ví, jako třeba jo. Třeba jo. Tady jsme na téhle cestě, co jsme taky samozřejmě, tak cesta taková opuštěná. Protože tady prostě NPCčka nemají důvod jezdit, respektive normálně nějaký kolem jedoucí. Nemají důvod jezdit, protože ta cesta je uzavřená normálně, že jo. Takže to. Ale tady už, a tady má, tady zase random event, to nějak, to tam převrátil chudák, cisternu nebo co to bylo, tyjo. Proč se vezeš cisternu, když tady je zapadaná cesta, tyjo? Co tady máš co dělat, ty kráso? Bych ti rovnou sebral papíry za to. Třeba docela možná chyba, že nemám ani teďko nohu na brzdě. Takový detail. Ale tady si zpomalím hezky pěkně. Protože tady je to fakt takový... trošku... jako... špatný v tom. Ještě mít tu automatickou převodovku, tak by možná potom se to dalo dost líbit, protože ono, takhle, když to máte s tím tempomatem, tak si musíte pořád jako řadit, že jo. A ono, jakmile přiřadíte nebo zmáčknete spojku, tak se vám přeruší tempomat, takže ono je to trošku v tomhle potom škoda. Ale jako dává to smysl samozřejmě, že to takhle funguje. A jako my bychom si samozřejmě mohli dát automatickou převodovku, ale zase když to mám řadící páku, tak spíš si využívat tu řadící páku. Ale jako dá se to s automatem dost v pohodě, že potom už vůbec nemusíte skoro nic dělat, protože si to potom přeřazuje samo, že jo. Tak. On je vlek zlínou, fakt? Ono mi to připadalo jako cisterna, aha, tak ono to bylo asi vlek zlínou. To fakt vypadalo jako cisterna z téhle strany. Tak to se mi to asi nějak zdálo. A v tom případě to budu zpátky, v tom případě to dává smysl, no. Tak to musí být, hele, tam to je, ty kráso. Dívejte se. Ha, to je hustý. Počkej, já si dám intenzitu rozmazání trošku míň. A tadyhle vidíte, kolotoče a tak dále. Yes. Tam nějaký paragliding, nebo já nevím, co to tam dělá ten týpek na tom paráku, nebo tam prostě padá parakem, tam bouchlo letadlo, tak padá dolů, nebo já nevím, něco jako víte, tam zkouší. Zase zrychlem. Tak, už tady moc zrychlovat bychom asi moc neměli. Protože tady fakt jako je to spíš takový dost prudký. Pošleš tuhle fotku na WOT, to bych mohl jako. Já jsem dlouho na World of Trucks nedával žádný nový fotky, takže bych to měl celkem jako napravit. By celkem chtělo, jo, tam mám už nějaký úplně starý, jo. Ale tady si už můžeme zrychlit, tady už budeme v civilizaci. Za okamžik už budeme normálně v civilizaci. Tady už budou jezdit i normálně kolem auta, možná. Máme tady servis rovnou, kdybychom něco vyvedli. Ale to snad nehrozí, doufejme. Budeme se brzdit, bohužel. To se nedá nic dělat, protože tady pojedeme doprava. Tady naštěstí můžeme odbočit doprava, pokud nikdo nepojede tam z té strany, což tady máme čas, takže to je v pohodě. A nedostaneme pokutu. Což je dobrý. To je docela jako zajímavý zákon v Americe. Docela i dobrý, jako dává to smysl. Akorát teda, co musím říct, tak myslím si, že se kvůli tomu určitě častokrát stala nehoda, že prostě ten dotyčný, co tam odbočil doprava na tu černou, se prostě nepodíval doleva.
si myslím, že se to stane dost často. Nebo to nějak neodhadne, nebo já nevím co. A teď smaře máme zelenou. No dobře, tak teď už je to trošku posunutý, ale v pohodě, to stíháme. To já tady jdu nějak moc rychle, jo, to bych měl napravit. Musíme si zase dát to hezký tempomat a jdem. Tak, hezky slušně. Protože my samozřejmě chceme jet jedině slušně. A bohužel tady nás brzdí trošku ten autobus. Vidíte, nemusel jsem vůbec zase nějak složitě brzdit, prostě jsem si tady jenom zase přenastavil ten tempomat. Nemusím tam jako zbrzdit a zrušit si tím tempomat, pak si zase dát tu rychlost, zase zapnout tempomat. Ne. Si jenom takhle trošku snížíme rychlost a pak ji zase zvýšíme. Protože on to jenom nějak zpomalil do toho kopce, takže úplně brzdit by bylo asi zbytečný. Tak, tady bacha, tady si to teda pro změnu dám úplně, protože to je za prvý potřebu přeřadit a za další na takových velkých křižovatkách nebo celkově, když hodně zatáčíme, tak se víc vyplatí asi jako si ten tempomat vypnout. Tak. Ale to odbočování je dost často ruší značka, to je pravda, ale třeba v American Truck Simulatoru jsem ji zatím ještě neviděl, ale jinak bývá tam značka, že se nesmí odbočit doprava, to je pravda. Rozumím, co je štve, tak normálně prostě připojovací pruh by měl být tak, že se tam zařadí při tom, že se rozjede tím připojovacím pruhem, ale tady se nemá šanci rozjet, protože tady prostě, hej, tak jeď. Protože jakmile zastavíš v připojovacím pruhu, tak to prostě už nejde, ty krása. Už je bez šance. To ten autobus ale jde fakt pomalu, jako, na to nemám nervy tady. Protože úplně jak jsme začali předjíždět, tak od nás začne úplně na to dupat. A úplně pojede jak svině, rychle. Tak se vůbec nedivil. Tak, tady zase máme už 70 mil, takže tady můžeme se valit, kolik nám to dovolí. Což bude v našem případě 70 mil možná tak z kopce. Ale jinak jako nás to přes 65 mil nepustí. No tak, já si dám tempovat na 65 mil a je to v pohodě. Okej. Okay. Jo, my už zase opouštíme dálnici, jo, aha. To jsme tady moc dlouho nevydrželi teda. A ono to nevadí, já mám radši ty vedlejší cesty, jako. Než dálnice. Ty, já jsem zase ho nějak skřípnul tam, co? To už je nějak, to se stává nějak moc často mě, ty krása. Mám pocit. No, jelikož tam bude stopka, tak si stejně budu muset zastavovat. Ale tak zkusil jsem to. A tak to si rovnou dořídím sám už. Tak. Těch stopek je tady opravdu hodně, no. Celkově v Americe prostě. Stopky k tomu tady patří už. Ale zatím jsem se v minulém díle a v tomhle díle celkem osvědčil jako řidič, ne? Možná pár failíků bylo, ale nebylo to nic dramatického. Hej, já tady, že bych natankoval, ale ne, to ještě nemusíme tankovat. S tím ještě vydržíme. Si myslím. Tady se 55, já jsem čekal, že tady bude 30 mil. Ale ono to asi není brané jako město úplně, to je nějaká random zástava kolem té benzinky. Tak to jo. Jsem zvědav na lesní cesty, co budou v dálce Oregon, no to je ono. Na Oregon DLC jsem taky zvědavý. Tak tady to na tu 13 ani nerozjede víc než na těch 55, takže tady se nemusím ani bát, že bych porušil pravidla, jako. To je celkem fajn. Tam to samo omezilo. A ne, tady už se tomu chce jet, ku podivu. Tady už jako jo. Jakoby na těch, ty vole. To bylo celkem jako, ty vole, nic moc, jako. Hele, 91 mil, no tak to jsme za chvilinku tam už. Ty zase rozjedem, tyjo, a co pěkná cesta tady zase, tyjo. Super. Okej, okay. Bezva. Frčíme si tady. To je taková rovná cesta prostě mezi polema. Taková klidná cesta. Tady je fajn takhle, že se nemusíme tady nervovat na nějakýma kolonama, křižovatkama, semaforama, nic takovýho. Hej, prostě jenom jedem. Můžeme si zapnout ještě tempomat. Tak. A teď už si vyloženě jenom jedem prostě. A můžeme se kochat krajinou. Samozřejmě musíme dávat přitom cestu na, pozor na cestu, hele, tam jsou koně. Divocí mustangové určitě. Tady jsou krávy, to jsou určitě ty, co jsme vezli v Euro Truck Simulatoru předtím. Úplně jasný. Mimochodem, tenhle díl, stejně jako ten minulej, pokud jste to náhodou nepoznali, tak hraju na G27, Logitech G27, kterou mám dočasně půjčenou. Tak, tady trošku víc zbrzdíme, dobrý. Tak, v pohodě. Jo, je to fakt perfektní přes tohle to upravovat tu rychlost podle potřeb. Akorát říkám, jakmile je to křižovatka, tak je to trošku problém, to už je lepší jako normálně
normálně jako zabrzdit, ku podivu. Jako třeba bude tady asi ta situace zřejmě. Tady bych to asi úplně neto. A víc, tady už je lepší zbrzdit to už jenom proto, že tady občas někdo to takhle strhne, nějaký odbočování. Ok, my každopádně jedeme, ale sami nejedeme na dálnici, ku podivu. Tak. Dobrý. Ok. Jsem to asi trošičku blbě zařadil. To by vysvětlovalo ty zvuky zvláštní. Asi jako, možná to s tím bude souviset, je fakt, že jsem to trošičku přetočil. Trošku se to tam asi nevhodně narval, tu rychlost. Na tom něco asi bude, jako. Tyjo, tady máme spoustu nějakých těch karavanů. To jsou jakoby, ono to je pak domečky normálně, ale ono to je prostě, to jsou jako přívěsy obytný. Tady nějaký sad i tyjo. Super, tyjo, my jedeme hezky podél dálnice, to je fajn. Nejedem na dálnici, ale jeden tady podél. A stejně jedem 65 mil. Takže nám to může být skoro jedno. A můžeme aspoň dělat jako dobrýho, že nejezdíme po dálnici. To je fajn. Nevím, proč nás táhla navigace zrovna tudy a ne po té dálnici, když to je zároveň. Ale jako nevadí mi to nijak. Možná tady bude nějaká odbočka za chvilku, třeba kvůli který musíme právě jet takhle. A ne nějak jinak. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Je tady sice jakože o 5 mil nižší rychlost maximální, ale to nám fakt jako nevadí. Kor, když tady máme omezovač na 65 mil. Tak je to jasný, že nám to nevadí. Jo, ono to tady nějak vede takhle, ok. No, tak to uvidím. Jestli nás to navede na dálnici tady tu, která je vedle nás tady, tak to bude hodně zvláštní. Tak ono to bude prostě jako nejkratší cestu, no, takže možná to vyšlo prostě o trošku tohle kratší, tak jenom už proto by to tady asi navedlo takhle. Tak. Moc, až moc zbrzdím motorem prej asi. Ty vole, jo dobrý. Nějak nedošlo chvilku, že jsou semafory vlastně za křižovatkou, ale dobrý. To jsem neudělal. To byl někdo jiný, to jsem já neudělal vůbec. To najetí na obrubník. To se vám zdálo. To jsem vůbec, s tím nemám já nic společného. Žádný takový. A super, akorát můžeme vyrazit. Bezva, tak. Hezky semka. Tak, do středního pruhu akorát, ok. Dobře, tak pojedeme do pravýho. Ať tady nikoho nebrzdíme, i když myslím si, že zrovna my asi moc nikoho brzdit nebudem. Ale kdo ví. Jo, tady bych by někde za chvilku měl být nějaký sjezd nebo něco. Kam budem nějak sjíždět a tam to potom nějak budem dál řešit. Ha, tak uvidíme. U toho paliva už ale opravdu nemáme zrovna moc. Fresno, to už je naše cílové město? Teď nevím, ale jo, tady už je nějaká značka, takže tady už hodně blízko máme nějaký to skladiště nebo něco. To tak vypadá, nevím, jestli budeme sjíždět přímo tady. Ne, tady ještě ne. Počkej, rovně closed, to se mi nějak nelíbí. To je nějaké zvláštní, ale tady doprava nejedem, jedem rovně, ale je to tam closed. Což... je zvláštní. Jo, ono to až dál, jasně, ono totiž to jako dál jedeme jenom do toho skladiště, ale úplně dál se jedne dá, jakože potom ještě dál rovně. Tak to jo. Tak to pak jo. Dobrý. OK. Super. Tak to střihneme tady ještě doleva a jsme v našem cíli. Ne, pokuta, a to jsem si říkal, že tady nemáme snad žádnou pokutu za tyhle ty dva díly, co jsme už nahrávali, ale bohužel. Ale tak to bylo jenom takový výjimečný, no, ono tady totiž už je v téhle zastavené oblasti už 30, no. Ono to tady mají docela, já vždycky říkám, jak to mají přísný v těch mílích a ono to není zas tak strašně to, strašně přísný. Takže, snad, dobrý, tak. A je, tady zase bude muset nějak složitě najíždět někam. Tak, ok. Ok, hele, my si tam hezky nacouváme. Škoda, že v Euro Truck Simulator 2 v ATS-ku není hodnocení řízení jako bylo v Bus Simulatoru 2018, počkej, hodnocení řízení, jo takhle, jo, chápu, jak to myslíš. Jako třeba na ty hvězdičky a víc těch věcí tam, jo, to by bylo zajímavý, ale tak jako nějaký hodnocení toho řízení tam je, jo, takhle. Mě třeba škoda, že tady není nějaký hodnocení jako jste měli třeba v 18 Wheels, tam jste měli totiž hvězdičky a když jste dostali pokutu, tak se vám snížily ty hvězdičky.
A vy jste si mohli nabírat zaměstnance jenom podle toho, kolik jste měli hvězd. Prostě museli jste mít stejný hvězd aspoň jako on. A to bylo potom, opravdu vás to potom donutilo jezdit slušně, nebo nechtěli jste mít pokuty. Protože byste si chtěli ten zaměstnance najmout prostě všechny. Postupně. Takže tam opravdu jako se člověk snažil, aby ho ty, minimálně ty policajti nijak nechytli. Ale v Eurotaxátoru to je, a v American Taxátoru spíš prostě, že dostanete jenom pokutu nebo něco takového. Ale vlastně ani expy vám to neodebere, což je fajn, teda fajn, což je vlastně fakt. Ale taky by se to docela hodilo, kdyby se to do toho nějak zakomponovalo. To je pravda. Aha, teď to přeskočit, to se vyplatí. Tak, jo, tak tady to nebylo tak komplikovaný. Super, ha, dobrý. Ty vole, tak. Hezky zabrzdíme ruční brzdu. A jsme tady, úspěšně. Tak, krása. Až na tu jednu pokutu, si myslím, že jsme to pěkně odvezli. Company Collector teprve 14-15, máme tady ten achievement, ale máme nezničený náklad a jsme na 12. levelu. Takže jsme pracant. Můžeme dát třeba další ADR certifikát, nebo křehký náklad, že aby jsme odemkli křehký náklady. Já bych odemkl křehký náklady. Protože my je vůbec nemáme odemčený. OK. Co se nám teďkon odemklo? Nový volanty, nový podvozek a nová převodovka a možná i nový nějaký nový motor asi ne, jenom jo, motor taky. Ale to je to T680, takže to se nás tak moc netýká. No, ale v každém případě docela fajn. Máme to tady úspěšně dovezený, zvládli jsme to tady překonat. No a myslím si, že to bude to, že to bude ještě hodně zajímavý tenhle ten event. Ještě nám toho tady zbývá hodně. Protože teďkon máme odvezený teprve dvě zakázky z těch 15, ale určitě chci, abychom splnili ten event. Nevím teďkon do kolikátýho ten event trvá, ale myslím si, že minimálně měsíc aspoň bude. Takže čas na to určitě máme. Takže rozhodně budeme pokračovat v tom eventu, ať už v nějakých let's playích, anebo minimálně na streamech. Nevím, kolik bude třeba let's playů tadyhle z American Truck Simulatoru, protože jak jsem říkal, tak se chci hlavně soustředit na Euro Truck Simulator, ale uvidíme prostě. Záleží, jak se vám budou líbit i let's play z American Truck Simulatoru. Event nemá stanoveno datum ukončení. Jo, takhle, ono to nemá stanovený datum ukončení zatím. No tak to jako máme asi času na to dost. Tak to se uvidí, jak dlouho bude trvat ten event. OK, hele, úspěšně jsme dokončili tadyhle tu zakázku. Díky moc za sledování dnešního videa. Pokud se vám líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete mít informování o další naší tvorbě, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Samozřejmě čekujte Twitch, který máte v popisku videa, kde můžete živě sledovat nahrávání videí i klasický, prostě normálně všechny streamy. Doporučuji si tam hodit i follow a zapnout oznámení, abyste se ovšem dozvěděli vždycky. Určitě hoďte odběr na YouTube, pokud ho tady ještě nemáte. Zapněte si zvonečkem oznámení, ať víte o všech nových videích mezi prvníma, ať vám nic neunikne. A v popisku videa samozřejmě najdete můj Real Life kanál a třeba i můj Instagram, kde teď na IGTV, což je nová platforma na videa na Instagramu, nahrávám videa typu random vlogy, nebo respektive je to něco jako naše dávní random vlogy, takže doporučuji to tam určitě sledovat a dát si sledování právě na ten Instagram profil můj, který máte v popisku videa. Dobře, já se s vámi rozloučím, samozřejmě co se týká American Truck Simulatoru, tak kdybyste chtěli další díly z American Truck Simulatoru, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem, ale myslím si, že aspoň minimálně ještě jedno video jako let's play z eventu bude a možná ty další eventy pak budeme plnit normálně na streamu ještě nebo třeba i v multiplayeru, to se uvidí. Dobře, já se s vámi loučím a čau.